Start borci, vítám vás u videa z prvního týdne přípravy na mistrovství České republiky. Tahle série se bude skládat z 6 dílů, kdy vlastně každou sobotu vydám nový video z celého týdne. Uvidíte můj nově sepsaný trénink, který budu pro inspiraci dávat do popisku videa. Dneska mám pondělí 5.12. a na programu jsou dřepy v polodrezu a round bench. Začal jsem klasicky rozcvičkou 6x20 kg, 5x70, 5x100, 3x120 a 3x140. To vše samozřejmě bez pásku, pouze s neoprenovými bandážemi SBD. Pak už nezbývalo nic jiného, než nacpat můj obří zadek do drezu. Odjel jsem 4 série po 3 opakováních se 185 kg. Jak můžete vidět ve videu, bandáže jsem si motal sám, jen tak zlehka. Nyní přecházíme na bench press. Jak už jste si v předešlých videích mohli všimnout, je to moje slabá stránka. Poslední dobou se více zaměřuji na úzký bench s cílem zesílení tricepsu. Nejprve jsem se jako vždy rozehrál a pak následovalo 6 pracovních sérií z 95 kg po 4 opakováních. Silový trénink se samozřejmě skládá ze spousty doplňkových cviků. První cvik jsou kliky na bradlech se závažím, kdy jsem odjel 5 sérií od 6 do 12 opakování.
Jako druhý cvik jsem zvolil francouzský tlak v leže, který jsem odjel ve 4 sériích okolo 8 až 10 opakování. A na závěr jsem zlehka odcvičil břicho, což je velmi důležité pro zpevnění středu těla. Tak, je středa, dneska pojedu lehčí dotahy, aby si spodek za trošku odpočinul po těch dřepech, co jsem měl v pondělí. Trénink bude trošku intenzivnější, páč jsem byl nominovaný na ocenění starosty města Sedlčany za úspěšnou nominaci za rok 2016, takže vlastně odcvičím a jdu si domů připravit všechno a letím. Na konci videa vám trošku přiblížím, jak to probíhalo. Teď už ale zpátky k tréninku. Odjel jsem 5 rozcvičovacích sérií až do 160 kg a pak následovaly 4 série o 3 opakováních se 175 kg. Jel jsem bez pásku, akorát teda na druhou a třetí sérii jsem použil tráčky, pak jsem se nějak necítil. Čtvrtá šlo už bez nich zase. Dalším cvikem byly přítahy velké osy k pasu, kdy už jsem teda ty záda moc neudržel. První 2 série jsem dal se 100 kg, třetí už jen se 70 kg, abych trošku procítil záda a udržel techniku. Druhý cvik byl opět na záda, tentokrát přítahy horní kladky, nebo jak to nazvat. Je to cvik na mezilopatkáče, mezilopatkové svaly. Tam jsem odjel také 3 série.
Třetí a čtvrtý cvik byl zaměřený na ramena, který jsou samozřejmě důležitý, konkrétně u benče teda. Začal jsem 3 sériemi zapažováním leže na lavičce. A jako poslední cvik byly tlaky na ramena s jednoručkama, který se snažím jet s nejtěžšíma váhama, co zvládnu. Too real, motherfucker, tell me how you feel. I'm too good for my own good. I won't leak the album, I let it spill. Number one, bitch, I bet it will. Do the numbers, I said it will. I played the game and I'm still the same. Mezi sériemi jsem pomohl Tomášovi Novákovi navlít se do drezu a pojistit ho na benči. Mimochodem, tam se stejně jako já připravuje na mistrovství České republiky. A zatím to vypadá, že naše výkony budou dost podobný, takže to bude docela boj. Ale aspoň máme oba motivaci. No a dnešní trénink jsem zakončil 10 minutama kardia, konkrétně teda kůží na pásku. Let me escape in your arms, baby, I'm yours, baby, I'm yours. Love don't come easy at all. I miss you so much, I miss you so much. Tell me, is this freedom, baby? Chasing after danger, making my face. Whoa, maybe if the stars align, maybe if our worlds collide, maybe on the dark side we could be together, maybe in a million miles, on a highway through the skies, someday some we'll be together. První týden přípravy uběhl jak voda, už je pátek, dnešní trénink trval brutální 3 hodiny. Co si myslím, že stojí za zmínku, je to, že jsem včera objednal nové benchové triko. Jedná se o nejvýkonnější dres, který je ve federaci IPF vůbec k mání. Je to super katana, což je trošku jiná dimenze. Jinak té soutěži, kterou jsem házel na stránku, budu ji vyhlašovat v neděli, a to tak, že si na lístečky napíšu jména všech zúčastněných, hodím to do nějakého klobouku nebo sáčku a poslepu vytáhnu lísteček s výhercem, kterýmu pak napíšu o adresu. Každopádně, dneska jsem cvičil raz dřepy do 155 kg 4x3 a dotlaky ve drezu na benči se 130 kg 4x4. Maybe if our worlds collide, maybe on the dark side we could be together, maybe in a million miles, on a highway through the skies, someday some we'll be together. Až přijde ta katana, tak nejspíš trošku upravím váhy u benče
protože co jsem slyšel, tak budu rád, když mi dres dovolí položit 170 kg, níž teda ani pracnou, takže... Jako první doplňkový cvik byl pro dnešek Good Mornings, v nějakých 3 sériích do 90 kg. Dále 3 série tlaků s jednoručkama hlavou nahoru. Poslední doplněk byly 3 série úzkého benče do 85 kg po 6 opakováních. That's where I'll find you. Open your mind to all that binds you. Look for the story to unfold inside. Nakonec jsem dal šprhotky chůze na páse a lehký stretching. Jinak vám děkuju za zhlédnutí, omlouvám se, že je video tak dlouhý, příští díl se pokusím zpracovat tak, aby měl maximálně 15 minut. Budu rád za sdílení, nějaký komentář s vaším názorem. Zatím se mějte, pořádně makejte, ale hlavně berte věci s nadhledem, občas musí být nějaká prdel přece. Tak zdar.